Záchranná zdravotnická služba hlavního města Prahy má díky magistrátu střednědobý strategický dokument, který zajišťuje koncepční rozvoj až do roku 2021. Tak je to podrobný materiál, který byl připravován na podkladě analýzy předchozích let. Je to materiál, který umožní záchranné službě dorozvinout se až do roku 2021 tak, aby reflektovala na rozvoj města, na dopravní situaci a na bezpečnostní situaci v Evropě. Budeme mít možnost nejenom udržovat excelentní dojezdové časy tak, jak jsou Pražané zvyklí, ale dostaneme se konečně bez přesčasové práce i do výcviku. Nová koncepce zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy reflektuje nejen na aktuální problémy a možná rizika, ale umožňuje také systémovou přípravu pro jejich postupnou eliminaci. Ta koncepce nám umožní, která je do roku 2021, navýšit zdravotní personál ve smyslu záchranářů zhruba o 90 lidí. Potom je počty lékařů a samozřejmě souvisí s tím rozšiřování počtu výjezdových základen a také rozšiřování výjezdových skupin, protože se zhoršuje dopravní dostupnost, co se týká vlastně sanitek, které už ne vždy můžou jezdit v podstatě po kolejích a tak dále, tak musíme, řekl bych, distribuovat ty výjezdové základny do těch vlastně perimetrů, kde už ty časy by nebyly dosahovány. Zdravotnická záchranná služba hlavního města Prahy patří k nejstarším na světě. Její založení se datuje až k roku 1857. V současné době denně zasahuje průměrně u 350 případů a 40 z nich je přitom spojeno se skutečným ohrožením života a vyžaduje urgentní zásah lékaře. Milan Dřepka, Televize Praha.